Ten text je velmi důležitý. Pěkná holka sedí na lavičce někde. Jde okolo muž a líbí se mu na ní něco. Její nohy, její oči nebo ona. Neví, jak mě zaujat tyto věci, tak hodí na zem svůj kapesník a pak se vrátí a říká: slečno, tady máte kapesník, a vrátí kapesník. A už jen neříká, co dál. A teraz, co dělali? A teraz, co se stalo? Teraz se stala jedna krásná věc. My robíme tento kapesník a teraz to. Například, my se robili také folie, že na konci, že on jej dá ona vezme ten kapesník a už má jich 50 tam jako detail, jako že už tašky má tyto věci. Ale čo sa tam stalo? Tam sa stalo jedna neuvěřitelná věc. Pekne dievča sedí na lavičke. Alebo niekde. Že je to pekné. Takže niekto robil blondinku, niekto robil čiernu, niekto robil proste to, ale niekto robil prsnatú, niekto robil černošku. Naraz mu videl, čo je to pekné dievča pre toho kameramana. Jaký jeho systém krásy, čo je to za krásu proste, jdu to. Za druhé, samozřejmě, někdo to urobil, že ona si jí odpadkových košel, nebo chtěl mít nějaké zajímavé pozadí. Někdo urobil, že na štadioně, jako bruslářskom sedí, jako ta, on jde na bruslách. Naraz se ukázalo originalita tohoto kameramana, jak si kuko se to představuje. Však morbidně, že sedí v parku a to, teraz viděl, jaké má světlo. Či prostě je, má zozadu kontralichto, alebo či je to prostě, alebo to. A už ho mal vrsti, už věděl, čo ten kamera, teraz viděl velikou záměru, jakým to robí, hej, jakým to, jak nasníma, tak mrtvou lidi jako kapesní ležiací na scéně. A to, no a naraz tam hněď vyladil a zjistil, to je Burán, jako tam. Buchta sedí taká prstnatá, ten nikdy neurobí dobrou kameru. Ten nemá cít pro tyto věci. A hledal vlastně také momenty jako výtvarné, v jaké polohe, či skoro ráno to nakrutí, nebo či to natočí podvečer v červeném světle, či dopadá. Ten kamerán si musí najít aj to prostředí, v kterém prostě tyto věci má urobit. A keď si najde tyto, tak ten kamerán nie je dobrý. A on jich hned už držal v rukách prostě těchto kamerů a ani nepovedal, nemůže zrobit kameru. A ty ani omylom. Rozumíte, na nás bylo to jasné, že kdo je kdo. A tato informace, to kapesničku dávala toľko pro něho indicií, o které si ani nevíme představit, že to byly indicie. To byly pro něho toľko informačních zdrojů, že věděl o tom člověku všechno, že vlastně se on odhalil. A přitom byla tam ještě do 14 fotografií, třeba do 14 záběrů, rozumíte, jak pracuje s detailem, jak on k tomu přijde a pochopil a někdy povedal, ty jsi hotový kameraman, ty můžeš mít čokoliv, hotový chlapče, ty bys se mal vrátit do fabriky, nebo vyrábat strany prach, ale nie. Nie robiť kameru, to je ďaleko výbušnejšia látka, než ty by si mal robiť.